Christmas. Hello, dneska je 1. prosince a to znamená vlogmas číslo 1. My jsme se o něj minulý rok hodně říkali, tak jsem se rozhodla, že tenhle rok ho udělám a budeme spolu teda 24 dní teďka. Já se teďka chystám na sraz s Kamčou, protože ona jako vymyslela, což teda zatím nevím, jestli bude dobrý nápad, že 1. prosince v neděli půjdeme nakoupit nějaký vánoční ozdoby a tak, takže jdeme do IKEA a jdeme ještě i do Makra. A já jsem teda zvědavá, jestli přežijem ty davy, protože já to trošku nedávám a jakoby neděle a ještě takhle před Vánoci. Kamčo, já tě zapiju. Nevím, jak je to možný, ale skoro nikdo tady není. To není pro tebe. Ty jo. To jsou mý hotdogy, všechny tři. Ne, to bylo na prasklý v té krabici. Ale velmi to hezky. Jsme se mohli říct, co děláme. Řekni, co děláme v letu tvůj vlog. Koupili jsme si v IKEA tady chaloupku a teďka si jdem slepit a jdem si ji ozdobit. Našli jsme takový pěkný na Pinterestu, ale to si nezvládnem. Já vám je tady hodím, jak to bude vypadat jako ke konci. Já jsem ztroskotala už na prvním kroku chaloupky. Ne, to bude držet. To bylo, já jsem si přesně říkala, určitě to bylo mý rozbitý. Jsem ráda, že slyšela. Ty to přežiješ, abych to nezvládla. Já vím. Jedna strana a budeš s ní lepit tohle sem, takhle k sobě. Loneka, ty už to nikdy dělala. No hele, teďka bych to přiložila. Není to nepoprvé. So, teď přilepíš this one, this one. Je to na ten tvůj anglický kanál? Já se snažím, nesmíš se smát. Hele, počkej, záchrana. Kámo, já si přesně úplně myslím, že to tady bude, vole. Budem to být celý rozdubený, ale se takhle rozpadne. No dobrý, dobrý, nic se nestalo, já ti to budu držet, nesmíš se tak smát a funět na to. Pozor, já tam nevidím, já se to chci přilepit, nech mě přilepit. Tak já to musím podržet, ale. Kde, vole, dělej, no, no, no dobrý, no, už to mám. Tohle mi drží, takže poleva funguje. Já to taky, nebo já počkám na tebe. Nebo ne, zvládnu to sama? Ne, to nedáš. Ne, že? Já nevím. Ne, ty vole, to vůbec nebude držet podle mě. Nebude. Musíš jenom věřit. S boží pomocí to držet. A to je boží, já fakt asi začnu dělat ty sušenky, mě to úplně naplňuje. No tak teď už to mám i zvenku, tak to musí držet. Tyhle to prostě nemůže podle mě držet. Mně přijde, že ten perník je moc těžký. Bude určitě. No já ti nevím. Drží ti aspoň ne, toho? Ani hovno. Jakoby tohle vždycky vypadá, že to drží, a pak se to začne takhle vyklápět. Hodíme to psům. Jako mně přijde, že tohle to asi to nikam nevede. To bychom měli jenom sežrat prostě. A nemůžeme to prostě slepit třeba i zelepou a pak jenom ozdobit. Pojď! Oh. Ne! To nebude! Nemůžu to udělat. Nemůžu to udělat nějakou kadibutku teda? Já myslím, že se uděláš kadibutku. Tak, další stěna. Ale ty jsi to tady takhle dala, teď nikdo neuvidí, jak ti to spadlo. Nepadej! Ježiši Kriste! Pozor, už to se padne. Tak ozdobíme jenom jedno. Já se podle mě to nejde, když mám zlomenou tu stranu jednu. Myslím, že to nejde. Co? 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 A čím to jako je? Co to je za narážka? Dej si to, tak pojď. Já jsem se až byla meditační cvičení. To je ono. Tak nic. Hele, ale začíná to tuhnout. Tak jako... Tak já mám hotovo. To je moc pěkný. A teďka jako co? Teď to máme jako celou dobu držet. Yeah. OK. Jako ta spodní část, to vůbec nesedí, ani by se už to sjelo prostě. To bude střechy, no. To bude zřícenina. Chajda. Hajda. Aspoň už vím, jaký bude title, ty vole. To bude takový to expectation reality. Vole, ale jo. Ty vždycky vystoupím test. A tady takový zřícený hajdy, kadiboudy. Já si prostě udělám tu kostru, mě tady jedno. Já prostě si chci udělat světýlka, takže udělám a je mi jedno, na čem to bude. A nebo si jenom pomalu tady ten perník, tu střechu, jen tam nebudu dávat. Seru na to. Bože, mami, jak se to dělala? Jo, no, jak to děláte, mámo? Nevím, já jsem zavolám, jde. A už to nesjíždí. To určitě. Tohle sjíždí teďka 2 minuty. A už to sjíždí. Ahoj. Čau, mami. Prosím tě, jak jako máme slepit tu chalupu? Vždyť to je úplně nemožný. Tak jsme právě dostali radu, že prej máme přilepit ten spodek, počkat tak 2 hodiny. A pak nalepit střechu, no. My jsme si jako mysleli, že to bylo hotový třeba tak za hoďku, celý, všechno, se zdobením, se vším. Tak teď držím střechu a modlím se a Kamča se smířila s tím, že bude mít jenom střechu. Takhle vypadá Kamči chalupa teďka. Podle mě je to moc pěkný. Co si o tom myslíš? Myslím si, že to budu prodávat. Draží. Nový job. Jedu pro ten job. Hele, ale ta moje. Jako, ona to snad zvládne. Je to lepší, než to bylo. Koukejte, jak tady spolu ležínkaj. A oni se nemají rády, takže tohle je hodně dobrý. No, uveďte na pravou míru. Dobře, Daisy tam má ráda karotku. Ale teďka vypadá, že má to je hezký se k někomu přitulit, vy? Ne, hlavu. Peták, ty svině. O, vy jste pěkný, no ano, vy jste pěkný, ty jste taky pěkný. Všechno jste pěkný, ty jsi taky moc pěkná. Chaloupka je pěkná. Chaloupka je moc pěkná. Teď si nakreslím tady domečky prostě a bude tam pak sníh. Ty vole, jdeš duchy mi do té chalupy. Oh my God. Kolikže ti je? 5? Mě to drží na všechno. Moc hezký. Bobíky. Vole, Kamilo. Dneska není tvůj den. To je moc pěkný. Počkej, ty si děláš srandu a mě se to pak líbí. Víš, jak z toho mám radost tady potom traumatický zážitky s chalupou. Ty se mi vysmíváš. Ne, to... Já se vůbec nesměju. Jenom se ti zdál. Jenom proto, že tobě nepadá zrovna střecha, tak si žertu. Jak to mělo být? Jak to je? To je co? Sněhový vločky? No já na to nalepím teprve, neděj se mě srandu. Já myslela, že tohle už jsou ony. Ne, tady jsou. Jsem vyráběla. Jo, jo. Stejnou technikou. Se ti povedl. Hele, mě doma je pořád nesjela ta střecha a já už ji nedržím. Kámo, to snad půjde. Hele, aspoň ty vločky budou hezky. Všechno je to hezký, moje světýlka. Myslím, že on třeba moc značej. Podle mě, až to doneseš, prosím, až to doneseš domů, tak mi ho natočím reakci. O ně, dívej! Udělali jsme takovou chaloupku. Náhodou, teď to je fakt hezký. Dobře. To je město, to má být město. Jedlá pohlednice. Jedlá pohlednice? Doufám, že mi ji dáš do stránky dole. Ne. Jo, ale asi si dám ten můj perník tady. Je to aspoň dobrý? Dobrý. Dá se to. Výhoda toho, když se to nepovede. Že to můžeš si říkat, ne, to nemusíš čekat. Nemáš nějaký zvířátko, jako... Bych tady dala nějaký zvířátko. To nechci. Nevypadá moje chalupa vyrůzlá. Zkrátka, kočka, jak má být. Tak, počkej, co budu dělat na moji další chalupu? Je, já tam napíšu. Veselé Vánoce. Když víš, co tam je napsané, tak to přečteš. A když víš, co to je, tak to tam vidíš, ne? Jo, jo. Veselé Vánoce. Říct. A tady je napsaný Veselé Vánoce. To dám na dveře, to mi nikdo neukradne. Ty jo, už ti skoro stojí. Dá to práci. A pak bude pořád vystavený. Překvapivě se mi podařilo složit chalupu. Teď to zvednu a rozpadne se. Ne, ono to fakt asi jako už drží. Prostě fakt. S tím můžu mlátit vozem a prostě to furt bude stejný. Podle nás to nedělejte. Tohle je návod, jak to nedělat. Já vím, jak na to. Já ukážu ty přání vánoční. Já budu totiž letos posílat přání. Tak mi dělá veselé Vánoce. A pak jsem si postavila vesničku celou, nejenom chatku. Taky doufám, že nějaký dostanu chatovo. You are so nadaná. Veroniko, řekněte nám, o čem jste si prošla s touto chaloupkou. Podívejte se, jak jsem šikovná. Ano, nevěřili jsme, že se to stane, ale aspoň jedna chaloupka stojí. Dokonce už tady máme detaily, už vlastně sněžilo na střechu, tady dobře, na to stranu se dívat nebudeme. Ta druhá je hezčí, doufám, počkej, já jsem jí dlouho nevěděla. Jo, je hezká, fakt hezká. No. Jedno steklo až na zem. Já jsem to přesně řekla, že to bude všechno steklý až na zem. A je to hezký. A ty kuličky jsou co? Brusinky v cukru z Estonska. Ale co to je na té chaloupce? Prostě sněhový koule, ne? Jo, jasně. Jo. Tam vylez pan Perníček a ozdobil si chaloupku, to jsem jasný. Okay, rozumím. Já nevím, proč se ptáš vůbec o takovéhle věci. Promiň. Jakože musím se... Karot. Co to bylo? Karot! Ty nám k tomu chceš něco říct? Máš něco proti mý chaloupce? Řekni to! Musím se prostě pochválit a musím se vám pochlubit. Jak to nakonec vypadá? Na to, jak to začalo, tak si myslím, že je docela dobrý. Napište mi vaše názory a známky pod video. A buďte hodný, prosím. Prosím. Tak já už jsem v posteli. Tady je slečna Dejzíta. Kde jste, paní? Tady. No a to by ode mě pro dnešek bylo všechno. A uvidíme se zítra. Dobrý ráno, vítám vás u druhého dne. Já se jdu zrovna tady vzít druhou čokoládku a nějak tak trošku doufám, že nebudu tak zklamaná jako včera, protože já jsem to otevřela a tam vůbec na té čokoládě nebyl žádný obrázek, byl tam prostě jenom, byla to prostě čokoládová kostička, takže to bylo trošku smutný. Tak teďka doufám, že tam jako, že to byla nějaká výjimka, že to byl nějaký jeden vtip a že v těch ostatních bude něco nakresleného. Já jsem se totiž tento rok koupila tady tenhle adventní kalendář. Je to od té značky Sophie Fuji, jo. A koupila jsem se tenhle, protože mi přišlo, že je hezký, že je takový přírodní a že tady jsou jenom ty perníčky. Takže teď si vezmu tuhle a jestli to asi bude čtverec, tak mě trefí. Jakože to nemůžu myslet vážně. Jako, ale to je fakt hrozný, představte si, že tady jsou takhle hezký obrázky a pak to vyndáte každý den a je tam každý den stejný čtverec, to úplně ztrácí smysl ten kalendář a jako, že by byl nějaký extra chutný, to se teda také nedá říct, takže jako tenhle kalendář úplně jako nedoporučuju. It's Christmas, records on, trim the tree and sing. Vždycky tak vyndám hopnem do druhýho Aha, to jsou krásný ráno. My teďka jdeme na Tylák a na Mírák se kouknout na trhy a já si koupím nějaký věci a ozdobím si věnec. Možná si ho ozdobím až zítra, ale koupíme nějaký ozdobičky a tak. A vlastně i na stromeček jsem nějaký chtěla, já musím strašně nutně koupit ty ozdoby. Strašně nutně, to potřebuju. Karotka nejde. Tady jsme docela dobrý ozdob. Řekni nám to, paní průvodkyně. Vánoční průvodkyně. Když chcete věnec, tak já vás sem vezmu. Tady a ještě u jednoho stánku různý jako malý dřevěný věcičky. A podle mě tady to bylo nejlepší. Kdybyste to totiž nevěděli, tak Kamča v každém vlogu všech provádí tady na Míráku a kupuje ozdoby. Co se tam chce dát? Tamhle mají vločky. Já chci vločky. No, ty jsou krásné. Ty jsou pěkné. Tak já určitě to byl záběr roku. Jsem tě natáčela takhle rameno. Tady jsou prťa místě. No, to je krásný. Kdybyste šli na Mírák, tak tady paní má strašně nádherný ozdoby, takový dřevěný. A je to vlastně takhle, tady je kostel. A hned tady takhle naproti ten první stánek vlastně zleva. Kamelka mi dala tady 50 Kč, tak si můžu koupit milý, protože já jsem si nevzala sebou peníze na nákupy. Co si o tom myslíš? Na trhy. Ano, přesně. Ona vám to ještě zaplatí, ona vás provede a pak vám to zaplatí všechno. Ježno, už máme malý. Já už jsem doma a ukážu vám teďka, co jsem si koupila. Takže mám dvojí melíčko. To jste už viděli, to jsem vám ukazovala. A jedno nám určitě na dveře. Mě inspirovala strašná Kamila. Paní Kamila, pardon. A nějak ho ozdobím, dám tam nějaký ozdobky a to druhý jsem přemýšlela, protože já ho chci mít i, abych ho viděla i doma, nejenom jako když budu odcházet a přicházet. Takže ho hodím na nějaký dveře, možná od pokoje, nebo někde do chodby, nebo tak, to musím ještě promyslet. Mám teda koupený takhle základ věnce a ten si ozdobím asi zítra nebo pozítří. Ale věci, ze kterých mám největší radost, jsou ty ozdůbky, protože ta paní tam měla tak krásné věci, prostě dřevěný a i různý rolničky a tak. A fakt jako, jestli ještě nemáte nakoupený nějaký věci, buď na stromeček, na věnec nebo celkově na nějaký dekorace, tak se tam určitě mrkněte, protože byla hrozně milá, fakt jako strašně milá, úplně super paní. A ještě jako ty věci jsou strašně pěkný a hlavně to ani nebylo vůbec drahý, že třeba vám ukážu, tam měla takový malinký vozdubky dřevěný a třeba vždycky stojí takhle jako 7 korun, 4 koruny a tak, což je úplně jakože nechápu, fakt nechápu, já jsem si myslela, že to je prostě dražší. No a mám teda, teď to musím tady všechno vyndat, já jsem zde koupila trošku víc, jakože sledujete to. Tak to už je všechno. Koupila jsem si tady tyhle ty bílé vločky malý. A já je určitě dám nějaký na ten věnec, ale nějaký dám i různě na větve, kterými budu tady zdobit byt a určitě nějaký nechám na stromeček, že si je tam přidělám. Potom vlastně vločky, které jsou takový podobný, ale jsou hnědý. Jsem si říkala, že by mohly vypadat taky pěkně, že jsou takový přírodní. Těch mám teda milion všech těch vloček a potom mám ty vločky ještě takovýhle jiný trošičku a ty jsou červený. Mně se prostě líbí ty tradiční barvy na těch vánočních věcech, že jako červená, zelená, bílá a třeba ta hnědá. A jinak jako, já moc nemusím takový ty modrý, růžový a takhle, ale jako každému se líbí něco jiného. Já mám ráda celkově, jako když se kouknu na můj pokoj, tak je to takový jako přírodní a třeba mám takový podzimní barvy a tak. Koupila jsem si 3 sobíky, sledujte je. Takhle, sobíci prostě. A dvě věci, které chci dát právě jenom jako na věnec, i když koukám, že tady to je takhle, že se to dá i pověsit, tak jsou tady ty saně, tady s vločkou červený, takhle takový sáňky a mám takhle tady jednu brusličku. Jo, ještě mám pane bože, koukejte na to. Tady tyhle ty nádherný rolničky, kterých já bych se ani nevšimla, kdyby mě je Kamča neukázala. Ty jsou prostě boží. Já mám strašnou radost. Dneska mám fakt jako úplně skvělou náladu a jsem hrozně ráda, protože včera jsem neměla úplně nejlepší den. Takže dneska je to top. It's Christmas. Christmas. Little birds are singing like a choir. Winter chill is nipping at your nose. I've been waiting all year for this. Grab your cocoa and we'll reminisce. So how I love when Christmas comes around. Oh my god, právě jsem si dělala úplně boží věc, protože já jsem si dneska všimla, jak jsme byli na Míráku, že ty trdelníky, které tam mají, že to je Mlsné bistro. A pamatuju si, že jak jsem byla na ten veganský trdelník, což je Waffle Point u Kaisana v Nerudově. Takže potom jsem je hledala nějak jako na Instagramu a že oni patří pod to Mlsné bistro. Tak si říkám, napíšu jim na Instagramu, jestli náhodou třeba neplánuju mít i veganský trdelníky na nějakém trhu vánočním. A teď mi od nich přišla zpráva a psali mi, že všechny ty těsta jsou veganský a že když se dám ten trdelník klasicky bez náplně, tak že mi můžou zaručit, že bude veganský. Tak prvně jsem si říkala, tyjo, to je fakt divný, že by měli úplně všechny veganský. A říkala jsem si, možná se třeba spletli jako vegetariánský, veganský nebo něco, tak jsem jim psala ještě jednou, jako jestli je to bez mléčných výrobků a bez vajec. A oni mi napsali, ano, přesně tak, pro lepší orientaci jsme kompletně přepracovali recepturu, těsto je bez živočišných složek a to používáme s veganskou certifikací. Jakože ty vole, to jsem fakt jako absolutně nečekala a jsem z toho úplně happy, hlavně protože to tady máme rovnou na Míráku, což je úplně totálně kousíček a bože mňám, už se totálně těším, až se to zítra dám, myslím, že tam hned poběžím. A tady napsali mi, že stánky mají na Míráku a na náměstí Republiky, takže když hledáte Mls bistro, tak to nechce ukázat. No nic, prostě Mls bistro. To tam je vždycky někde takovým malým napsaný, tak když najdete ty, tak si to tam můžete dát. Ježišmarja, já mám takovou radost. Doufám, že z toho budete tak totálně happy jako já. No a když už tady s váma mluvím, je asi skoro 10 hodin, takže já se s váma rozloučím, teďka jsem se tady ještě chvilku četla a půjdu teda editovat ten vlog z těch prvních 2 dnů. Já doufám, že se vám tyhle vlogy líbily a budeme pokračovat zase zítra. Docela z toho mám radost a jsem ráda, že konečně já se vloguju, takže se uvidíme zítra. Dobrou noc a mějte se krásně. Records on, trim the tree and sing along. Watching Hallmark movies all night long. I've been waiting all year for this. Oh, these words I just can't resist. Oh, how I